věc, co se mi nejvíc líbí, jak se perou ty dva malí kluci. Ahoj, je tady zase Borek a Zdenal s dalším rozborem filmového šermu. Takže co máme tentokrát? Tentokrát máme souboj Valmonta z filmu Valmont. Krásný. Takže pleju. Jo. Tak to možná nebyl Valmont. Možná to nebyl Valmont, možná to nebo se zapřel. No. Nevím, film jsem neviděl, takže možná to byl Valmont a byl tam na tajňačku, nevím. Ale nevím. Já si myslím, že tohohle Valmonta jsem možná kdysi viděl, ale možná jsem ho neviděl, ale viděl jsem nějaký jiný zpracování Valmonta. Jasně, no, určitě. Jako. Překvapivě, jako mám z toho smíšený pocity. Jako, ano. Jo, že mě se vlastně z toho celého úplně nejvíc líbí ten výcvik těch jako vojáků na začátku. Jak jako, procházejí. Jak tam jede ta kamera a vlastně tam je ta řada a to řadové cvičení. Pak druhý věc, co se mi nejvíc líbí, jak se perou ty dva malí kluci. Je tam překvapivě málo toho šermu. Že je tam hodně moc vlastně těch emocí, těch dvou hrdinů. Já tam vidím permanentně nasranýho toho mlaďase, který jako je tam neustále v křeči a nevím, co tam vlastně jako tím chtějí naznačit, protože jsem nevidím ten příběh, ale je vidět, že jako ten mladý je permanentně nasraný. No, nemáme mluvit prostě, víš? Jo. Ten mladý je naštvaný na celý svět a ten starší, řekněme, lektor nebo prostě ten učitel, jo, tak je vidět, že s těma ostatníma je takový blahosklonný a přehlíží je a tady najednou ten mladěz ho zahnal do úzkých a najednou jako se musí snažit. Najednou musel šermovat. Tak, jasný. Tak, je to tam vidět. No a pak, když se objevuje ten samotný šerm, tak to jako není špatný. Když jsou ty detaily, tak některé akce si říkám, že jako nejsou úplně dobrý v těch detailech, jo, ale v tom celkovém pohledu zas naopak vypadají dobře, takže nevím, mám z toho takový smíšený pocity. Vzal jsi mě slova, protože přesně tohleto jsem chtěl říct, mám z toho taky. To, a souhlasím hlavně s tou první větou, co jsi říkal, že to vlastně, že tam ten šerm není vlastně moc vidět. Není a je to způsobený tím, jak to oni vlastně všechno točili. Jo, že tady to na mě působí tak, že ten šerm vlastně je upozaděný. Je to jenom vlastně nějaký nástroj, kterým oni jakoby chtějí něco vyprávět, takže jako rozhodně to tady není jako šerm pro šerm, nebo jako o šermu. Teďko tohleto je vlastně typický záběr, který tam je. To znamená, vidíme kdo, vidíme koho, vidíme emoce a tohleto všechno vidíme velmi málo. To znamená, tam není klasický souboj pravá versus levá, ale je to vždycky tak, že jednomu koukáme přes rameno, a druhý ho vidíme celé. Tam jsou velmi pěkně prodané emoce, velmi pěkně je tam prodaný vlastně to pro toho režiséra vlastně to důležité, nějaký ta práce s těma postavama a tohle. A náš šerm si dovolili upozadit, jak si mohli dovolit. Ne, jo, takže z tohle pohledu tomu chápu a to je vlastně to, že naprosto souhlasím s tebou, že toho šermu tam vlastně není vidět tak moc, byť tam vlastně je, jo. Takže tohleto je tam určitě zajímavý, že on je levák, ten mlaďoch, ten Valmont, co není Valmont, že jo, levák, takže docela jako atypický postavení, nějakým způsobem se z toho vyšermujou. Líbí se mi to tempově, líbí se mi to na vzdálenost. Já vidím kordovej souboj, kde ty lidi jsou od sebe
jako tak daleko, jak si myslím, že by měly být. Takže jako za mě jednoznačně plus. A věc, která tam je trošku jakoby proti tomu šermu, ale zase rozumím tomu, proč ji tam dali, protože potřebovali to mít barevnější. Hrozně často opouštějí ty středové linie a používají ty extrémně vysoké a extrémně nízké vlastně jakoby polohy, který jasně celý to jakoby vybarvějí, že se tam opticky toho děje jakoby něco víc, ale je to trošku proti, jakoby kontra tomu, hele, tomu šermu. No. Tady si to budeme opolovat, protože myslím si, že tohle už je, mám pocit, Angelo, nebo kdo to je, jo, a ty už tam vlastně jako tyhle ty, jako, jak ty vysoký, tak ty hodně nízký, jako je používají, jako jo, takže... Ano, souhlasím, používají, ale mám pocit, že ty hodně vysoký jsou u hlavy a ty hodně nízký jsou u pasu. On se ohybá proto, aby byl na koleni, jo, že jako tyhle ty věci, jako myslel jsem ty jako trochu větší extrémy, ta poloha nad hlavou a poloha samozřejmě u pasu, pokud dokážu stát tělem a ukorigovat to tou rukou, tak to jako to beru, ale zase, rozumím tomu, je to rozevlátý mládí, že jo, proti stoicky klidnému učiteli, nebo měl by to být, že jo, jako postavově, aspoň tak to z toho souboje čtu já, a je stoicky klidný až do té doby, než zjistí, že tady to asi nebude snadný, asi se budu muset i já spotit, a, ale v tom jeho výrazu já to vidím, tohleto, jo, next, next. Nejde mi to. Jo, že jako zahraný je to hezky. To, co jsem říkal, no, jakmile oni si utečou s těma, s tou perspektivou, uberou mě šerm a dají mě víc ty emoce, tak vlastně celý to tam hraje. Mám tam jeden hezký moment. Ten mladý začne tlačit toho učitele. A je tam krásná práce se vzdálenosti, kdy ten učitel ustupuje a máte nahoru 10 cm před sebou, což by v některých letech mohlo vyvolávat, že ten mladý už vítězí, ale ne, on furt jako má 10 čísel, on má jako bezpečnou vzdálenost, kdy on ho vlastně do té vesty ani jednou nedobodne. Ano, jako, jo? Ano. Že ho tam jakože tlačí, je hezky vidět, jak ho tam tlačí a on už mu tam jenom vlastně jako uchází na tu vzdálenost někde a fakt jako je vidět, jak tam udělá, já nevím, 4 kroky dozadu, má to tam, jako jo, a furt tady, velmi přesně. Decentní, jako, velmi decentní záklon. Ano, a jako couvá tam, drží to tam a má to tam, jako kreský, jako jo, to je dobré, jako to se mi tam jako líbí. Jo, jo, určitě. Emočně se mi to líbí, jako opravdu hezký a zase použili tam nějaký filmařský trik, kterým lehce upozadili to naše a do značné míry si dokázali jakoby zvednout to svoje a za mě, já když tohleto vidím, tak jako klobouk dolů, protože oni sehnali, že jo, herce, který to dokázali nějakým způsobem odšermovat a zároveň to dokázali zahrát. V momentě, kdy je ta kamera někomu přes rameno, tak to znamená, že já nevidím tomu člověkovi do obličeje. Jo, to znamená, je samozřejmě možné, že tohleto je v tu chvíli double, který jako to dokáže kontrolovat, má to našermováno a tím pádem ten herec na druhé straně v úvozovkách nemusí mít strach, protože ví, že ten druhej mu to neskazí, protože ušermuje 10 let a to samý naopak, jo, takže jako tohle to je samozřejmě možné, netvrdím, že to tak bylo, jenom tvrdím, že to možné je, oni tam jako oba dva hrajou dobře. Kůň na začátku teda není úplně dobrý, no, ale jasně. Tam je jedna věc, která by se možná dala vytýkat, ale mě vlastně nevadí, že vlastně, když se podíváš, tak ten mladý má fakt jakože hezký střehy a všechno a ten starý je nemá. Ale já si dovedu představit přesně, že on je vlastně nemá záměrně, že on už je obitej, otlučený, možná už mu kolena nesloužej, takže vlastně už ty pořádný střehy ne, jako ani nezvládne fyzicky, jo, že tím pádem je vlastně jako nedělá a ani je nepotřebuje dělat. Ale není to boj na život a na smrt a on tam pracuje a ještě 3 hodiny pracovat bude. Ano, že, ano. Jako, jo, a v podstatě mu to i nějakým způsobem dokresluje ten charakter, takže vlastně to, že vlastně ten... On nejde naplno. Tak, to, že ten mladý má jakoby výraznější střehy, jo, jde do těch hlubších výpadů a všeho a ty střehy jsou taky jako výraznější, ta práce s tím tělem je tam výraznější, než to u toho staršího vlastně je ta práce jenom v té ruce, tak jako mě to vlastně nevadí, mi to tam přijde jako v pořádku, že to tam takhle je jako... Jo, jako souhlasím s tím, taky jako za mě určitě. No. Extra vysoký hodnocení tomu dát úplně nechci, protože já nejsem francouzsko-kordově jako nějak vzdělaný na výši, abych tak řekl, takže samozřejmě nechci to úplně. Filmařsky se mi to líbí, šermířsky jsem někde mezi 7 a 8, kláním se spíš k 7, vzhledem k tomu, kolik jsme dali Roprojovi a Roproj je pro mě šermířsky jakoby ještě
ještě o kus dál, ale jako jasně, tady srovnáváme tady ne úplně srovnatelné zbraně, jo, ale tak jako 7-8 a spíš radši 7 a zároveň jako všem říkám, opravdu nejsem odborník na francouzský šerm. Občas se to tak stane, já to mám přesně na 7. Mám takový jako rozporuplný policity, že vlastně jako líbí se mi to, ale na druhou stranu je to současně takový, nechci říct, že je to plochý pro mě, ale vlastně něco mi tam chybí. Jo, nepřijde mi to špatný, ale současně mi to ani nepřijde dost dobrý. Jo, možná je to tím, že nejsem dostatečný odborník na francouzský kordík, abych jako docenil některé úžasnosti, které tam možná jsou, nebo možná taky nejsou. Jo, takže je to relativně krátký, to, co vidíme z toho šermu, protože spoustu šermů tam nevidíme a ten, který vidíme, je relativně krátký. Je to slušný, ale slušných 7. No, ale tak jako 7 není jako vůbec prohra. Já si myslím, že 7 v našem podání je vlastně jako velký úspěch. A teď už se teda asi budu opakovat, ale jako filmařsky je to zvládnutý podle mě úplně výborně. Oni věděli, co chtějí natočit, věděli, co chtějí prodat, věděli, co chtějí za emoce, věděli, co tam chtějí zahrát a to všechno tam je. A ten šerm je prostě pozadí tohodle toho. Jo? A tady z toho to jako hodně, na mě to z toho hodně jakoby čiší. Jo? Že vlastně tohle není souboj pro souboj natočené. Jo? Tohle není exhibice šermu, jako myšleno tím ve filmu, ale oni tímhle dotváří prostě ty charaktery a to se jim evidentně povedlo. Mm-hmm. Že jako za mě dobré. Jestli s náma souhlasíte, nesouhlasíte, klasicky dole pod videem, když bude na co a nebude to úplně hejt, rádi vám odpovíme, podiskutujeme. Když budete moct, like, odběr, zanechat jakoukoliv zprávu, zvyšuje nám to zásadním způsobem dosah a pokud byste nás chtěli podpořit, tak můžete na platformě Hero Hero. Takže Zdena a Borek, díky a u dalšího videa. Čau.